Vítejte u dalšího videa. Toto video bude jenom kratoučký. Podíváme se na to, jakým způsobem je možný z takovýhle prasárny zde vyvázaných kabelů udělat počítač, na který bude radost pohledět, protože tam ty kabely budou úplně luxusně vyvázaný, takže většina z nich ani nebude vidět. Tohle je stav, ve kterém předávají počítače některý amatéři a my ho dostaneme do takového stavu, v jakém počítače předáváme my. Vidíte, že tohle je plně osazený počítač, co v něm je, vezmeme to velmi zhruba. Jedná se o jedno z úplně nejvýhodnějších řešení pro hraní náročných her ve Full High Definition rozlišení. Je tam přetaktovaný Intel i5 na přibližně 45 GHz, tenhle konkrétní počítač to má na 45 GHz, a potom je tam grafická karta GeForce GTX 970. Tohle je kombinace, která je úplně ideální na současné hraní her ve Full High Definition. Dále tady máme jedno SSDčko, to je především na instalovaný operační systém a hry, které chcete, aby se spouštěly velmi rychle. A potom tady dole máme 3 TB disk, kam se budou ukládat statické data. Tak se do toho můžeme pustit. Já to budu trošku méně komentovat, možná některé části zrychlím a můžu se do toho pustit. Jako první ten počítač potřebuji očistit, neboli já vydám tu grafickou kartu, která mi tam teď trošku zavazí. Je potřeba z ní vypojit ty napájecí PCI Express kabely. Tato konkrétní grafická karta má jeden 8-pin a jeden 6-pin. Kartu opatrně vydáme a vrátíme ji tam zase úplně nakonec. Dále odpojíme SATA kabely z optické mechaniky, SSDčka i pevného disku. A opačný konce potom odpojíme ze základní desky, všechny tři. Teď to tam není moc vidět, protože tam je změť. Až to tam budu zapojovat, tak vám to ukážu trošku podrobněji. Tak. Dále odpojíme SATA kabely. SATA kabely napájí stejné zařízení, neboli SSDčko, optickou mechaniku a pevný disk. Tím už máme skoro všechno uvolněné, tak se na to můžeme trošku líp podívat. A podíváme se, co nám tady teď vadí. Takže trošičku tady plandá hlavní napájecí kabel základní desky, potom 8-pinový napájecí kabel procesoru a potom tady dole ty kablíky, který vyvádějí konektory ze základní desky na čelní panel skříně. Ale to už je celkem rozumně zapojený, neboli já teď udělám to, že začnu od těch nejtužších kabelů. Nejtužší kabel je tenhle ten 24-žilový, takže ten já si přemontuju takhle do zadní části skříně. Dívám se na to ze zádu. Užívám stahovací pásky, plastový. Ale už to máme, potom ještě tu horní část kabelu. Přibytečný stavovací pásek ustřihnu. Podíváme se, jak to vypadá teďko. Vidíte, že teďko už tam žádná přebytečná část kabelu není, teďko už jsou tam jenom ty věci, které jsou nutné. Dále se zbavíme toho 8-pinu a potom tohle je ještě dlouhý kabel, který vede od zadního vyfukovacího ventilátoru. Takže já ten kabel tady dole odpojím, ten 8-pin povedu do zádu a svážu je pěkně k sobě a svážu to ještě s tím hlavním kabelem.
Tahle sestava používá levnější, ale úplně plnohodnotnou skříň. Kdybychom použili dražší skříň, tam většinou používáme Fractal Define, tak tam je možný ty kabely prakticky úplně všechny vést zadem skříně, neboli vepředu není vidět skoro nic. Tak teďko vyvážu kabely, aby všechny tyhle ty, které jsou dole, byly zapojený v jednom řádku. Takže já si, vidíte, jak to je planda, já si je všechny takhle vytáhnu ze zádu, aby co nejméně přečuhovaly. Teď je zase přivážu ke skříni. Uvážu úplně napevno, musím zkontrolovat, jestli jsou všechny kabely napnutý. Jsou. Teďko to utáhnu. Vidíme, že tady nám to zase trošku přečuhuje, takže uděláme takovou smyčku. Svážeme. Tahle ta smyčka má tu výhodu, že jedna vůbec nebrání průtoku vzduchu, který teče takhle ze předu skříně dozadu, a má i tu výhodu, že ze předu není vůbec vidět. A tady máme všechno krásně svázané do roviny. Tady tam ještě plandá taková část na konektoru zvuku. Tak to ještě připevníme ke kablíku. To není úplně nutný. Ale bude to něco hezčí. Když stříháme tyhle ty stahovací pásky u velmi tenkých kablíků, tak si musíme dát velký pozor, abychom nahoru neustříhli ten kabel samotný. To by byl problém. Teď ještě zapojím ten zadní ventilátor, který jsme vedli spolu s osmipinem takhle dozadu. Tenhle ten konektor je takovej zvláštní, je na něm rozdvojka. Jedna část se strká do základní desky, tu zapojíme, a druhá část umožňuje zapojení dalšího ventilátoru. Tu nebudeme zapojovat, tu potom někam vyvážeme, aby se nám tam neplandal. Takže jeden konektor máme například volný tady, tak ten ventilátor zapojíme tam. Teď můžeme začít zapojovat napájecí kabely těch SATA zařízení, nebo optickou mechaniku a disky. Dobře, takže máme tady dva kabely po dvou SATA konektorech. Tak, jeden zapojíme nahoře do optické mechaniky a SSDčka. A druhý, tady už musíme zase trošku přemýšlet, druhý povedeme zase zadem, aby nám moc nečouhal. A dole si ho vytáhneme přímo jenom k tomu pevnému disku. Zapojíme to do něj. Tak teďko ještě ty kabely nevyvazuju vzadu, ale když se na to podíváme, tak z těch kabelů stejně už využijeme jenom dva. Už využijeme jenom ty PC Express napájecí kabely, jsou tyhle ty žluto-černý. Jednak ten 6+2 pin a potom 6 pin. Takže když to víme, když to víme, tak tyhle ty dva kabely, které už nebudeme potřebovat, ty taky můžeme poslat do záru. A tenhle ten předbytečný plus taky. Teďko nám to je trošičku vadí tohle, ale to ještě nevadí. To ještě není definitivní. Teďko zapojíme zpátky ty datový SATA kabely, takže jako vždycky optickou mechaniku i SSDčko.
Já to většinou dělám tak, že ty zařízení, které jdou ze zhora, jakmile se spojí, tak je jednou svážu stahovacím páskem, potom je svážu někde uprostřed, potom udělám takovou smyčku, která ten přebytek zkrátí, a potom ty konektory zapojím do SATA konektorů na základní desce. Nebo jednak přibližně u toho spojení. Potom přibližně někde v půlce. Záleží na tom, jak jsou ty kabely ohnutý. Je teoreticky možný, že se mi potom že se tam potom udělá nějaký trošku větší oko. Třeba kdyby byly ty kabely ohnutý a udělali by tohle, to bylo nic moc, takže bych to ještě jednou tady svázal. Ale teďko to vypadá celkem dobře, takže teďko ještě o tom neuvažuji a uvidím, až bude celá skříň hotová, jestli bude potřeba to svázat ještě jednou nebo ne. Tak. A vypadá to, že ty kabely jsou dokonce tak akorát dlouhý, že ani nebude potřeba z nich dělat smyčku, ale na druhou stranu je tady ještě asi svážu. Každopádně, teď ještě zapojíme ten pevný disk, co je dole, a na něm bude potřeba udělat smyčku. Já se to pokusím udělat nějak chytře, abych ty kabely mohl všechny svázat k sobě. Takže například takhle, jednu smyčku, druhou smyčku, už je konec smyček, kabel vyndáme ven a zapojíme ho do jednoho z těch volných SATA konektorů. A teďko smyčku plus kabely, který vedou ze zhora, budu svázat. Určitě neříkám, že tohle je jediná možnost, jak vyvazovat kabely. Je to možnost, která se mně zdá celkem ideální. No, možná je to tím, jak jsem předtím ukazoval, jak by se to rozhledlo to oko, ale skutečně to tady vytvořilo mezeru mezi kabelama, tak já to svážu, aby to vypadalo víc jako jeden kabel. Tak. Už teďko vidíme, že tam je mnohem víc prostoru, přestože máme osazený všechno, kromě grafické karty. Neboli já ji teďko osadím, osazovat ji budu do toho horního PCI Express 16 rychlostního slotu. Vložím ji tam a zaklaknu. Teďko je potřeba ji přišroubovat dvěma šroubkama. Teďko je dobrý si zkontrolovat, jestli vzadu všechny konektory jsou přístupné, protože se občas může stát, že tyhle ty HDMI nebo DisplayPort konektory jsou trošku posunutý. Tady nám to vychází úplně perfektně. Takže teď už jediné, co stačí zapojit, jsou ty napájecí PCI Express kabely ke grafické kartě. Aby byly co nejméně vidět, tak já zase pošlu dozadu a vytáhnu si je tady. Máme to jednoduché to rozhodování, máme jeden 6 pin, jeden 8 pin. Tak v této konfiguraci ty konektory zapojím. 8 pin je potřeba zapojovat tak, že tam nejdřív, když ho máte rozdělený na 6 plus 2 pin, tak je potřeba nejdřív ten malý 2-pinový kousek zapojit a potom zapojit tu 6-pinovou hlavní část, která ji zajistí pojistkou. Tak, teďko stačí vyvázat tyhle kabely, potom už se pustíme do očišťování, začišťování. Dáme se ze zádu, tady to ještě není ideální, k tomu se dostaneme. Tak, to jsou ty dva PCI Express kabely, který jsem vám teď dal. Ty si taky svážu k sobě. Tady je důležitý, když se podíváme zase zepředu, aby především v této střední části, která jde průtokem vzduchu, aby to tam bylo skutečně dobře svázané. Protože
když už se průtokem vzduchu zaobíráme, tak v části, kdyby kabely mohly vadit nejvíc, tak tam je potřeba to udělat nejpečlivě. Tak, ještě to svážeme jednou. Ideální. V tuhletu chvíli jsou vyvázané kabely a teď už je potřeba jenom uklidnit ke skříni a vyřešit tyhle ty přebytečný kabely. Já bych si to normálně udělal tak, že bych si tu skříň položil, aby se mi trošičku líp pracovalo, ale teď, protože to natáčím, tak to pro mě bude trochu krkolomnější. Takže, co potřebujeme? Především se potřebujeme zbavit těchhle dvou, ty vyřešíme úplně nakonec. Dále potřebujeme vyřešit ty největší přebytky, takže určitě největší přebytek je tohle. Můžeme ho buď přivázat, ale vzhledem k tomu, že je možný ho tady takhle celkem jednoduše skrejt, aniž bych musel něco vázat, a nijak se nebude plandat, tak tohle je přijatelné řešení, takhle to necháme. Tady len vidíme, že ještě potřeba ty kabely svázat k sobě. Tím se nám zpevně a taky už tam nebudou lítat. To. To je tady menší přebytek, co vede k optické mechanice. To svážeme jenom takhle na malém kousku. Tohle to už ani není úplně nutný. Když se potom podíváme zepředu, tak stejně ještě tuhle tu část, vlastně ten největší svazek kabelů svážeme k sobě. No a teďka je potřeba vyřešit tyhle ty kabely. Musíme si rozmyslet, budeme bezprostředně přidávat nějaký pevný disky nebo ne, protože ty molexy umožňují jednak připojování starších zařízení a v současné době spíš slouží pro to, aby se tam dala redukce na SATA konektor, případně tady rovnou máme SATA konektory, takže kdybychom z nějakého důvodu chtěli například 4 další disky připevnit do počítače, tak bychom si tyhle kabely nechali přístupný, ale protože my víme, že tahle ta konfigurace pevných disků, jedno SSDčko, jeden standardní pevný disk, to už je konečná varianta, tak tam nic nebudeme, tak nebudeme připravovat kabely na žádný rozšiřování, takže já je skutečně svážu k sobě. Samozřejmě kdykoliv v budoucnu je možné ty kabely rozstříhnout a použít je. Tu část, která se zase nebude plandat, když ji takhle umístíme, tam strčíme a je to. Takže tady je to krásně pevný a čistý, podíváme se ještě zepředu na dokončení, jak to vypadá, podíváme se, že tady v této části by to skutečně stálo ještě za jedno svázání, a jinak je to hotový. Neboli. V této části to svážu. To ještě svážu uprostřed, tam to taky stojí na to. Je to parádně vyvázaný počítač, takže když se do něj podíváte, je skutečně radost pohledět. Vidíte tam všechny hlavní součásti, účinný chladič na přetaktovaný i5C na 4,5 GHz, GTX 970, SSD, parádní herní počítač pro Full High Definition. Tak, to je všechno z tohohle počítače. Kdyby vás zajímaly nějaký další videa ze skládání, například co jsme skládali do toho fraktálu, kde jsou kabely potom prakticky úplně schovaný,
nebo jiný počítače, například nějaký extrémně výkonný počítače pro střih videa, tak se na ně můžete podívat na dalších videích. Tak příště.